Čus lidi, vítejte u speciálu za 15 000 odběratelů a dneska se podíváme na 15 neuvěřitelných counter kombinací. Cože? Jo, fakt se nevěděl, jak tohle video pojmenovat, ale tak pokusím si vám to teď nějak vysvětlit. Jak už víte, každá karta ve hře má svůj counter. Minioni mají šípy a Giant má třeba zase skarmu. A občas se stane, že potřebujete skantrovat nějakou kartu, ale její counter už jste si vyplýtovali na jinou jednotku. Na tomhle principu se zakládají strategie třeba jako lockbait. Použijete lock na princesku, ale pak nemáte lock na Goblin Barrel. A v dnešním videu se právě dozvíte, jak skantrovat jednotky kartami nebo kombinacemi karet, o kterých jste si ani nemysleli, že to je možné. Díky tomu si váš nejsilnější counter budete moct nechat na horší jednotky a navíc přitom uděláte pozitivní elixir trade. Takže já doufám, že jste pochopili, o co půjde tady z toho krátkého vysvětlení, a pokud ne, no tak to pochopíte během videa. Každopádně tohle bude všechno a vrhneme se na to. Executioner vs Skeletoni. Potom co Skeletoni dostali nerf a jsou zase 3, málo kdo by si myslel, že je možné s nimi counterovat Executionera. Pravda je taková, že to stále jde. Stačí je položit přesně kolem něho. Executioner pak nezaměří všechny naraz a bude muset každého Skeletona zabít zvlášť. PK vs Ice Golem a Spear Goblin. Spear Goblini jsou jednou z nejméně používaných karet a i když je to s PKou přesně naopak, dokáží s pomocí Ice Golema skantrovat. Musíte si dát pozor na to, abyste Ice Golema položili tak, aby odešel na druhou stranu, ne k PC. A taky nesmíte Spear Gobliny položit příliš blízko, nebo se Becca přeměří na ně. Elixir Collector vs Flying Machine. Flying Machine je docela špatná karta, nebo v ní ještě spoustu lidí nenalezlo pořádné použití. Jedno z těch, o kterých víme, je, že Flying Machine dokáže sestřelit jakoukoliv budovu, pokud bude jednu kostičku od King Tamerky. Samotná tedy dokáže zničit Elixir Collector, nebo třeba i Barbarian Hut. Samozřejmě byste v reálné bitvě před ní potřebovali štít, protože oponent by si to určitě nenechal jen tak líbit. 3 muškety vs Ice Golem a Fire Spiriti. Tímhle kombem se sice dostanete do 5 elixirové výhody, ale má to jeden háček. Musíte se snažit položit Ice Golema včas a Fire Spirity tak, aby každý z nich zasáhl všechny 3 muškety. Nejlépe se to dělá tak, že Ice Golema položíte rovně, aby se muškety nikam neotočily a Fire Spiriti pak mohli zasáhnout všechny naraz. Sparky vs Skeletoni. Tenhle trik je fakt snadný, stačí dát Skeletony kolem Sparkyho. I když po updateu Sparky nabíjí 4 sekundy, Skeletoni se s ním hravě poradí. Battle Ram vs Skeletoni a Fire Spiriti. Battle Ram může být pěkně hnusná karta, pokud nemáte v deku budovu. Tohle kombo se s ním ale dokáže poradit stejně dobře, jako třeba Tombstone. Musíte být ale velice pohotoví. Jakmile uvidíte Battle Ram, musíte nejdřív položit Skeletony a pak až Fire Spirity. Jakmile Skeletoni zničí Battle Ram, položíte Fire Spirity a ty Barbariany okamžitě zabijí. Bowler vs Goblin Gang. Proto, abyste mohli Bowlera Goblin Gangem skantrovat, musíte dodržet 3 pravidla. Položit Goblin Gang kolem Bowlera. Položit ho v dostatečné vzdálenosti, aby Bowler nemohl hitnout Taverku. Položit Goblin Gang tak, aby musel Bowler použít 3 dány na to, aby ho zabil. I když se vám to vše nepovede, ale alespoň se o to pokusíte, Bowler by měl dát maximálně 1 hit na Taverku. Dark Prince vs Ice Spirit a Spear Goblini. Dark Prince má splash damage, takže mu stačí pouze 1 rána, aby se přes tohle kombo dostal k Taverce. Klíč k jeho zničení je v tom, protáhnout co nejvíce dobu před jeho úderem, aby mohli Spear Goblini co nejdéle střílet. Takže zde je postup. Nejdříve položíte Spear Gobliny. Pak těsně předtím, než Dark Prince zničí vaše Spear Gobliny nebo Taverku, odvedete jeho pozornost Ice Spiritem. Ice Spirit na chvíli zmrazí Dark Prince a tím dáte Spear Goblinům a Taverce dostatek času na to, ho zničit ještě předtím, než dá damage vaší věži. Podobně jde také zastavit Dark Prince i se Skeletony. Bude to ale hodně těsné. Mega Knight vs Tombstone a Lock. Jak už možná víte, Tombstone je docela dobrý counter na Mega Knighta, protože neustále spawnuje Skeletony, které Mega Knighta zdržují. Díky tomu, že logem Mega Knighta odstrčíte, dáte Tombstoneu čas spawnout o jednoho Skeletona navíc, což je ku podivu dost času na to, aby Taverky stihly Mega Knighta zabít. PK Prince vs Graveyard. Graveyard je používán primárně jako ofenzivní karta. To ale neznamená, že byste ji nemohli použít v obraně. Pokud proti vám jdou 2 jednotky, co nemají splash damage, Graveyard si s nimi dokáže poradit. Musíte si ale dát pozor na načasování jeho použití, protože pokud ho použijete příliš brzo, Graveyard nestihne spawnout dostatek Skeletonu na to,
aby jednotky zastavili. Hog vs Tornádo. To, že jde Hoga přitáhnout na hlavní taverku tornádem, ví snad každý. Věděli jste, že ho ale jde přitáhnout bez toho, aby se vůbec dotkl vaší taverky? Stačí Tornádo použít tak, jak vidíte ve videu, a se správným načasováním Hog nedá nikdy ani jeden hit. Inferno vs Dart Goblin. Dart Goblin má stejně velký range jako Royal Giant. To znamená, že dokáže střílet na opravdu velkou dálku a dokonce bez toho, aby ho Inferno zasáhlo. Jak s ním ale střílet přes řeku? Je to popravdě dost snadné. Inferno ale musí být položeno 4 kostičky od řeky nebo blíž, jinak ani Dart Goblin přes řeku nedošáhne. Pak nesmíte položit Dart Goblina úplně k řece, ale více dozadu a on si pak sám dojde do bezpečné vzdálenosti od Inferna. Miner vs Skeletoni a Ice Spirit. Abyste mohli touhle kombinací Minera skantrovat, musíte položit Ice Spirita na prostřední kostičku za taverku. Z téhle pozice bude Ice Spirit schopný skočit na Minera, ať se ho váš protihráč pokusí položit kamkoliv. Pak už stačí kolem něho položit Skeletony, kteří se postarají o zbytek. Pokud protihráč položí Minera do stran nebo dozadu, skantrovat ho není problém. Pokud ho ale položí před taverku, většinou vám dá jeden hit, protože Ice Spirit bude muset udělat 2 kroky, aby se k němu dostal. Není to však nemožné. Witch vs Goblini. I samotná Witchka může udělat velký damage, přesto jí lze skantrovat Gobliny, kteří stojí pouhé 2 elixíry. Stačí počkat, až se taverka zaměří na Witchku a pak dát Gobliny okolo ní. I když Witchka zabije Goblina na 2 rány, nemůže zabíjet všechny najednou. Díky tomu dáte taverce dostatek času zabít Witchku. Balón vs Goblin Hunt a Kanon. Na první pohled se to zdá jako hloupost, protože to je 8 za 5 elixírů. To ale není tak úplně pravda. Musíte si totiž uvědomit, že Goblin Hatka nedostane žádný damage. A i když kanon vydrží jen jednu ránu od balónu, tak při jeho správném položení se k vám nedostane ani defbomba balónu, protože Spear Goblini z Hatky dokáží balón rychle zničit. Tak jo, to by bylo všechno z dnešního speciálu. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, hoďte dolů like, nebo pokud jste nový, můžete dát odběr. A taky bych strašně moc rád poděkoval Olasovi, Davidovi, Fandovi, ale hlavně Alekimu za pomoc. Aleky má taky svůj vlastní kanál, takže se na něj můžete podívat. Odkaz bude v popisku. Každopádně, tohle bude opravdu všechno a uvidíme se někdy příště.